Tohle je Prostor X a mým hostem je místopředsedkyně poslanecké sněmovny za Piráty Olga Richterová. Vítám vás, dobrý den. Díky za pozvání. Je podle vás v tuhle chvíli česká ekonomika a možná česká země z toho nejhoršího venku, co se týče těch krizových měsíců, které byly za námi, ještě furt trošku žijeme a budeme žít asi ještě nějakou dobu? Nejsem prognostik, jako mnozí jiní, kteří byli v politice, ale myslím, že se to obrací opravdu k lepšímu. Současně prostě Putinova válka dál trvá, tak je potřeba nezapomínat, že tahle hrozba tady pořád je a je to hrozba potenciální i pro naši bezpečnost. Zároveň, když se bavíme o inflaci, o cenách potravin, o těchto věcech, které teď asi lidi tíží nejvíc, tak už se objevují první zprávy o tom, že některé základní potraviny zlevňují, byť ta inflace jejich je stále poměrně vysoká. Dnes čísla o inflaci říkají, že meziměsíční nárůst se zpomalil, na druhou stranu je to pořád meziročně 15% z těch už loňských vysokých čísel. Dělá vláda dost v tomhle ohledu? Tak já věřím, že my i jako Piráti jsme upozorňovali, že to jsou věci, co musíme řešit. I proto byl třeba příspěvek pro rodiny s dětmi, které na tom v té statistice vycházely nejhůř. Tak to jenom připomenu, že my jsme koukali na čísla, hleděli jsme na to, že prostě rodiny s dětmi v počtu peněz, které mají k dispozici na hlavu, jsou na tom nejhůř a proto byla i tahle pomoc, pomocí 5 000 na to jedno dítě do 18 let. A to už bylo loni v září, jestli ano, se nepletu. A potom samozřejmě zastropování, další věci. A na tom chci ukázat, že to, co je možné, co je v ekonomických možnostech našeho státu, to jsme navrhovali a děláme. Stejně tak je ale potřeba si říct, že taky jako nemůžeme ustát úplně všecko, že ta naše ekonomika má nějaké limity. Co naopak dělat máme, a to je moje hluboké přesvědčení, myslet na to, co nám pomůže do budoucna. Co nám zajistí, abychom jako společnost a jako stát fungovali a prosperovali do budoucna. K tomu se dostaneme. Nicméně, když třeba Petr Fiala říká, že v rámci cen potravin necháme působit trh, protože jedině tak jsme schopni dosáhnout dobrého výsledku, tak tohle je i postoj Pirátů, že třeba ceny potravin by se prostě měly vyřešit sami, řekněme? Co je náš postoj, je, abych se dbal na principy, které umožní třeba využívání lokálních potravin v institucích v nějaké dojezdové vzdálenosti. Ať prostě řešíme, že potřebujeme podpořit zemědělce v určitých regionech, ať je možné, aby se z toho vařilo v místním domově důchodců, v místní škole a tak dále. To je třeba jeden z konkrétních principů. Co se týče celkových cen potravin, tak tam prostě za nás důležité, abychom právě těm malým zemědělcům fakt nevzali možnost fungovat, podnikat, ale celkově my jsme taky hodně opatrní se zásahy do trhu. Takže to samé, co Petr Fiala. Nedělat v podstatě nic a nechat to vyřešit trh. Já nejsem expert na cenu potravin, jenom zdůrazňuji ten princip, který je za nás důležitý, ať je opravdu možné co nejvíc podpořit tu lokální ekonomiku, lokální zemědělce a celkově pomáhat tam těm skupinám obyvatel, kde ta pomoc fakt jako dojde toho největšího uplatnění, co se týče rodin s dětmi, ty jsem zmiňovala, ale pak máme poměrně široký sociální systém, který má svoje díry, má svoje mouchy, ale prostě využívejme to. Takže jít spíše s tou cílené pomoci, co nejcílenější, asi předpokládám, byste dodala lidem, kteří to potřebují, a zbytek, tedy jak řekl Petr Fiala, mimo jiné. Já prostě neznám konkrétní kontext, kterým to řekl, ale vím, že zásahy do trhu prostě fakt jsou věc, která je ošemetná a jako nehrajme si s tím, když si nejsme jistí. On totiž dneska ještě mimo jiné napsal na Twitter, možná správce jeho účtu, nebo on, nevím, že je dobrou zprávou, že právě klesá ta meziměsíční inflace, respektive i meziroční, a že je vidět, že náš přístup se vyplácí. Ale někdo by řekl, že vláda, co se týče inflace, toho moc nedělá, a byla za to i kritizována z úst některých ekonomů, tak vlastně přemýšlím, jestli ten přístup vlády, a i váš, potažmo, je, že se jaksi to nechá v uvozovkách vyhnít, nevím. Tam je potřeba si vzpomenout na to, jaký recepty nám radili jiní. Tam v minulosti opozice, SPD i ANO vyzývali, ať jdeme takzvanou maďarskou cestou. Ale v Maďarsku pak byly třeba omezení na množství potravin, které lidi mohli koupit, a ve finále, pokud mají tu inflaci i vyšší. Takže ekonomicky na tom jsou aktuálně výrazně hůř. A co se týče té dostupnosti, tak ta prostě
tam se ukázalo, že ty zásahy byly hodně škodlivé. Zároveň opozice ústy třeba hnutí ANO před nějakou dobou mluvila o tom, že by bylo dobré zastropovat ceny energií u výrobců, což by, už se objevují některé hlasy odborníků, později samozřejmě, že by to bývalo bylo dobré rozhodnutí možná. Že by to vedlo k tomu, že by ty energie tak nestouply, jako stouply. A ostatně já jsem včera mluvil s prezidentkou potravinářské komory, která mimo jiné říká, že oni prostě zdražují tak, jak zdražují mimo jiné proto, že za to můžou ceny energií a ceny vstupů. A že to jsou ty věci, které prostě i teď, i v tuhle chvíli vedou k tomu, že ty potraviny jsou tak drahé, jak jsou. Ale my jsme přece v situaci, kdy bývalý premiér prostě má obrovský vliv skrze svoje firmy na ceny potravin v téhle zemi. Jsme v situaci, kdy krach Bohemia Energy, což bylo zase ještě v důsledku selhání regulace z minulosti, spustil vlastně ten nárůst cen energií u nás. Je potřeba nezapomínat, že spousta těch věcí u nás byla akcelerovaná těmito politikami z minulých let, anebo věcmi, kde prostě byly ve střetu politické a obchodní zájmy. Takže já bych jenom zdůraznila to, v Maďarsku, které nám bylo doporučováno, vládní zásahy nepomohly. Teď se nebavíme o Maďarsku. A co se týče těch cen energií, tak tam podle mě děláme to, co umíme a funguje to. Co se týče domácností. Pořád máme jedny z nejdražších energií v Evropě. Ale naopak je potřeba si říci, že jde o to, jak to zvládají domácnosti a tam i ty průzkumy z poslední doby ukazují, že se zdá, že ta pomoc těm, kteří to potřebují, například přes příspěvek na bydlení, který jsme i s mým přispěním zjednodušili, v minulých letech se zesložiťoval a teďka není to ideální, ale byl zjednodušen, aby mohl pomoci těm, kteří to nutně potřebují a naopak u těch ostatních domácností funguje to, co jsme zavedli. Ale ta čísla jsou pořád taková, že ne všichni, kteří mají nárok na příspěvek na bydlení, ho oberou. A myslím, že to pořád je poměrně velký rozdíl mezi tím, kdo může a kdo ho bere. To je možná jedna připomínka. A druhá je ta, že no a ty ceny energií se pak propisují mimo jiné do těch cen například potravin. A takže se to těm rodinám prostě vrátí někudy jinudy. A s tím souvisí otázka, jestli by třeba nebylo dobré snížit DPH na potraviny. Jasně. Taky diskuze, kterou vedeme. Já se ještě vrátím k tomu příspěvku na bydlení. Tady prostě roky byl dojem, že se všechno musí tak přísně sešněrovat, utáhnout a odkontrolovat, že to pak téměř nešlo použít. Jo, takže v té situaci, kdy právě s tím rapidním nárůstem cen energií i ten příspěvek na bydlení mohl pomoct, tak nebyl dostatečně funkční. Proto jsem zdůraznila, že to zjednodušení je něco, co za mě je cesta, kterou musíme jít. A bylo překvapivě těžké to vykomunikovat. Vlastně ty střeva toho úřadu se rozbránily. Protože jsem to řešila, tak jsem si uvědomila, jak za ty roky se navykli pouze zpřísňovat opravdu způsobem, který pak blokuje funkčnost. A co se týče té vaší otázky, co tedy, jak reagovat, tak za mě opravdu zajistit, aby ten stát fungoval tam, kde ta pomoc potřeba je. A myslím, že se na tom všichni shodneme, že jsme společnost dost solidární a nechceme, aby jakoby z důvodu přehnaně vysokých nákladů na bydlení lidé své domovy opouštěli. Takže to jsem ráda, že u nás takovýhle systém pomoci funguje. Na druhou stranu, prostě v situaci, kdy Putin spustil válku na Ukrajině, která taky že jo, výrazně přispěla k tomu navýšení cen energií a v téhle spirále pak rostou ceny potravin, tak je legitimní se ptát, zda je v pořádku, aby jako vlivný činitel v politice na těch vysokých cenách pak vydělával. Prezidentka potravinářské komory Dana Večeřová mimo jiné říká, že podle ní Agrofert tak zásadní roli nehraje, že nemá tak velkou sílu na trhu a že reálně ty jeho výrobky nezdražily tak, aby to bylo nějaké jako vyosené. Samozřejmě, že ona je zástupkyně mimo jiné Agrofertu, protože ten je součástí potravinářské komory, ale ta argumentace je taková, že Agrofert má prostě poměrně malý podíl na trhu, ne malý, 10-15% tak nějak v některých těch věcech. Já nevím, v jakých segmentech to je jak ano, velké. To v různých segmentech je to různé. Jenom mě přijde důležité si prostě všímat toho, kdo co říká. A když někdo, kdo v tom oboru má podnikání a vlastně na nějaké podpoře by mohl i získávat výhody, chápu, tak podle toho posuzovat ty výroky. Jasně, ale ty ceny jsou přece objektivní. To není tak, jako že by někdo říkal, že potraviny jsou drahé. Ty potraviny prostě jsou drahé. A je spíš jenom otázka, jestli vláda třeba ústy Tomáš Prouza to mluvil se mnou o tom, že by bylo dobré to DPH na potraviny prostě snížit. Že samozřejmě stát by vybral míň, ale rodinám by to třeba ulevilo. Jestli tohle je něco, nad čím přemýšlíte.
Jo, současně, když se bavíme o DPH, tak tam jde vyloženě o to, jak se nastaví ta nejnižší sazba. Hmm. A co se týče jejího nastavení, tak tam prostě jsou věci typu vodné, stočné, které tam za nás rozhodně musí být. Za nás i knihy, veřejná doprava a určitě musíme myslet na to, aby nezdražily taky léky. Jo, to je jenom jako pro tu představu, jak o tom uvažujeme, v jakém komplexu se o tom bavíme. Teď se možná trošku můžeme zastavit u těch změn DPH, které se objevily v souvislosti s návrhy ministerstva financí, respektive dokumenty ministerstva financí, nebo já vlastně nevím moc, co to bylo, nicméně jeden z těch návrhů mluvil o tom, že by se DPH mohlo zjednodušit na dvě sazby, s tím, že jedna by byla 14%, druhá 21%. Některé věci by se přesunuly z té 10% do buď 14% nebo 21%. Zdražilo by mimo jiné to, o čem jste mluvila, tedy vodné, stočné, teplo, léky, taky pivo a tak dále. To je pro vás nepřijatelné. Mm-hmm. Když to shrnu, samozřejmě neseděla bych tady a neříkala bych to takhle, kdybychom to předtím neprobírali. S koaličními partnery my jsme jasně řekli, že v těch vykopávacích návrzích jsou věci, co my rozporujeme. A tohle pro vás jsou vykopávací návrhy? To, co se dostalo na veřejnost, nevím, jak to bralo ministerstvo financí, ale rozhodně nebylo nic dojednané. Hmm. 14% a nejnižší sazba je za nás nepřijatelná. A prostě věci typu vysokoškolské koleje, jako o ubytování se dá debatovat, typu hotely, ale jakmile by se s tím svezly vysokoškolské koleje, tak to žádný smysl nedává. Ty prostě patří samozřejmě nízko, to je nezbytný statek v okamžiku, kdy studujete v jiném městě, než kde žijí vaši rodiče. Hmm. Ale kudy tedy pak jít? Protože řada ekonomů opět říká, že nějaké změny v DPH vlastně jsou nutné a do jisté míry nevyhnutelné, pokud chceme prostě řešit ty problémy rozpočtu, které tu jsou zjevně. Jo, ozdravit rozpočet, jasně. Akorát DPH je prostě jedna kostička, jedna cihlička. Ale taky je to největší cihlička v tom rozpočtu. Je významná, ale z hlediska toho, aby ta společnost fungovala celkově, to není prostě to jediné, o čem se máme bavit. Hmm. A já přemýšlím, jestli by nedávalo smysl, my prostě jako klíčovou věc vnímáme nějaký podpoření ekonomiky celkově, včetně domácností, napravení některých nerovností, nespravedlností v tom systému. A ta debata o DPH, o daních, prostě je třetí noha. Jo? V těch jaksi třech oblastech, které v oblasti ozdravení rozpočtu a prosperity, zajištění prosperity České republiky vnímáme, tak si přejem, aby to, že se přesune jedna položka někam, že se změní sazba nějakým způsobem, to je dílek, je to cihlička, z hlediska příjmů státu významná, ale z hlediska celkového fungování a dlouhodobého rozvoje naší ekonomiky. To prostě není to klíčový. A co je to klíčový? Za mě, jestli to můžu teda v té struktuře těch oblastí, u té podpory ekonomiky a domácností, já jsem si tady, aby to bylo trošku sledovatelný, tak jsem si připravila číslíčko, co by to mohlo přinést, protože mi to přijde důležitý. Hmm. Tak máme napočítáno ročně k 80 miliardám, takže to je 80 miliard na x věcech, kdy ta první je taková neintuitivní, ale je strašně důležitá, aby ti, kdo pracovat mohou a chtějí, fakt reálně tu příležitost měli a mluvím o rodičích malých dětí, protože máme málo míst ve školkách, v dětských skupinách pro ty nejmenší děti. A to, co se jako obecně ekonomicky ví, že na těch částečných úvazcích, o které by tito rodiče stály, přicházíme ve finále kvůli jak odvodům, tak nižší spotřebě o zhruba 15 miliard korun ročně. 15 miliard. A pak jsou další lidi, to jsou zase lidi v dluhových pastech. My vlastně nemáme možnost, když máte příliš velké dluhy, pro lidi vstoupit do insolvence v určitých situacích, takže jsou v té pasti. Někteří i mají pocit, že bezvýchodně na věky, to řešíme, ale zatím to vyřešené není. A co to znamená? Že spousta lidí je v šedé ekonomice. Prostě si přivydělává na černo, nějakým způsobem to pytlíkuje, ale zase ten ekonomický potenciál je tam okolo 20 miliard ročně. 35 na tuhle věc. Ale podpora ekonomiky a domácností a lidí není jenom tady to otevření příležitostí, které teďka tak jsou nevyužité, spí a je to pro potenciál spousty lidí škoda. Hmm.
Ale máme tady potom něco, čemu říkáme dánská cesta. Je to obsluha státního dluhu, která se prodražuje, protože se prostě kolísá kurz koruny. My navrhujeme navázání kurzu koruny k euru. Je to vstup do takového systému, který se jmenuje ERM2. A ušetřilo by to zhruba 30 miliard korun ročně, ale každý rok. Jo, všechny tyhle věci, o kterých mluvím, jsou každoroční. Tak to je další konzervativní odhad těch zhruba 30 miliard korun ročně. A proč říkám dánská cesta? Protože Dánsko v tom je roky a má dánskou korunu. Nemá euro, má dánskou korunu. Takže to je i možnost vyjednat si prostě takové to snížení toho, co platíme za státní dluh. A už jenom poslední věc k tomuhle. My tomu zpracováváme analýzu, je to jakoby schoda vládní, zpracovává se, takže uvidíme, kolik by stály přípravy vstupu do tohohle systému, protože to by nějaké náklady mělo, ale když by to každoročně potom ušetřilo těch zhruba 30 miliard korun, tak ještě je to částka, která by postupně narůstala, vlastně by se ta úspora zvyšovala. A potom z téhle oblasti už jenom jako velice stručně prostě efektivní fungování státu. My jsme se už o tom bavili, o tom zjednodušování, a to je prostě agenda Ivana Bartoše, digitalizace. Každý si pod tím představí něco jiného, ale velice stručně. Ty vnitřní fakt jako střeva, to, jak fungují databáze, různé způsoby komunikace a propojení, jsou hodně zauzlované. A my potom máme i tisíce lidí, co se vlastně dublují, co dělají velmi obdobné činnosti. Ať už když se podíváme na finanční úřady a Českou správu, tak tam se to hodně překrývá a další. Takže cíl jednotné inkasní místo, různý jednotní evidence, včetně jednotní evidence dotací, tam by taky byl velký prostor pro úsporu. A tím se dostaneme k částce v tomhle pilíři 80 miliard korun. Takže to je prostě první věc každoroční, po které bychom šli. Dobře, 80 miliard, ať už z toho, že by lidé nešli do šedé zóny, jestli jsem vás správně pochopil, že by lidé mohli pracovat v těch zkrácených a jiných úvazkách, třeba matky čerstvě narozených dětí a tak dále. Ne, čerstvě, a to si většinou vyberou tak od roku a půl do těch tří let na ty částeční úvazky. Ano. Navázání kurzu koruny k euru a ta digitalizace, ale to jsou všechno věci na poměrně dlouhou, běh na poměrně dlouhou trať, neřeší to tento rozpočet zcela jistě, neřeší to ani příští rozpočet prakticky jistě. Řeší to něco někdy možná, ale my se bavíme o tom, že ty rozpočty mají problémy teď a ty daňové změny asi budou potřeba, nebo ne? Já chápu to, co říkáte, že to je nějaká jako vaše obecná strategie, ale neřeší to ty iminentní problémy, nebo ano? Z části ano, ale hlavně mám ještě dva pilíře, z kterých je ještě dalších 70 miliard. To je pořád málo, ale že jo? Není. Jestli je to dohromady 150 miliard, tak to je pořád málo. Protože už teď je ten strukturální deficit nějakých 200 a potenciálně je i vyšší, že? Tohle jsou návrhy za nás, protože tam ještě prostě přinášejí další strany samozřejmě svůj pohled. A ta vláda je koaliční, takže ten výsledek bude nějaký kompromis, to je jasný. Ale o co mě jde, že my potřebujeme skrz, a to je ten druhý pilíř, narovnání věcí, které jsou dneska pokřivené, nespravedlivý a neférový, i přispět k tomu, aby všichni, kteří podnikají v určitém odvětví, měli rovné podmínky. A tam je už zase v běhu příprava korporátní daně, to se pod naším předsednictvím vyjednalo, aby vlastně nebylo tak snadné zaregistrovat si sídlo v Irsku a tam platit nulový daně, ale přitom vlastně tvořit tu hodnotu a vydělávat tady. A tam jsou odhady kolem 10 miliard ročně a to už dobře, když se to dojedná, ty detaily v letošním roce, tak to bude příští rok. Ale je to prostě přesně příklad věci, o kterou nám roky jde a jsme rádi, že to bude. A potom to, co je úplně největší balík z těchto všech návrhů, my máme hrozně velký, říká se tomu daňová mezera, prostě agresivní daňové optimalizace, chcete-li úniky daní. Když se srovná výkon ekonomiky a to, jak vypadá výběr daní v jiných zemích Evropské unie a u nás, tak z toho vidíte, že jinde tu daňovou mezeru dokážou zavřít. Jinými slovy, ten, kdo vyklouzne z toho, aby férově platil to, co všichni ostatní v jeho oboru, v jeho odvětví, je snáze a častěji lapen. A u nás tomu tak není. A já o tom mluvím proto, protože ty odhady z odborných týmů, s kterýma to konzultujeme, a věnuje se tomu řada lidí, můj kolega náměstek Jirka Valenta na financích, ale i mnoho dalších, minimálně 50 miliard ročně, které bychom měli být schopni vybrat a narovnat to pokřivené prostředí, protože prostě není fér, když někdo odvádí, přispívá na provoz státu,
protože pak z něj čerpá ty lidi, co mají určité vzdělání, je mu zajištěný to určitý bezpečí, právní prostředí a tak, ale my to teďka nemáme. A máme sice pod finanční správou specializovaný finanční úřad, ale prostě ty úřady nefungují tak efektivně, tak kvalitně, i co se týče třeba špičkových právníků, který by potřebovali, aby tyhle věci zvládly pak i dotáhnout do konce. Jo, takže to je jenom... Ale to jsme znovu u věcí, které jsou někde potenciálně možná unikají státu, ale to neznamená, že uděláte takhle a za dva roky budete mít 50 milionů v rozpočtu, že? Není to, že za dva roky 50, ale jako za dva roky 20 by šlo, když se na to soustředit budeme a za tři roky by možná těch 50 jsme schopni byli, když to bude priorita. My bychom si to přáli, proto je to něco, co hodně zvedáme na těch jednáních, protože to je prostě o efektivitě fungování těch úřadů, co už máme. A o tom, aby prostě naplňovali tu svoji činnost. Takže o tom opakovaně na těch pracovních jednáních mluvíme. Takže ty daňové změny, které přicházejí ať už od ministerstva financí, anebo od například starostů, kteří navrhovali mimo jiné progresivnější zdanění lidí nad určitý příjem anebo vyšší daň z příjmu fyzických osob, to je něco, co vy v tuhle chvíli nepodporujete, jestli to chápu správně. My v rámci toho narovnávání pokřiveného prostředí vidíme hodně velký prostor ještě u řešení daňových výjimek, což je to, na co se vyptáte, to, co jako jde tím škrtem pera v tom zákoně. Ale jenom pozor, stejně ten proces bude trvat rok. Takže já fakt bych ráda, aby se vědělo, že to všecko, o čem mluvím, to jsou věci, co je prostě potřeba nastartovat co nejdřív. A oni to ovoce přinesou všechny v horizontu 2 let. No, jo? Musíte se domluvit s vládou a tak dále a pak možná budete mít tady ne 80 a 50, ale třeba jako polovinu nebo třetinu nebo něco, ale mezi tím vy víte, že ten dluh tady je, jaký je, a tak je tu nějaká dluhová brzda a všechny tyhle věci se dál dějí. Jasně, ale současně víme, že tam jsou prostě, jak už jsem říkala, jak ty daňové výjimky, kde fakt je prostor, tak potom to, že je potřeba zohlednit, aby jsme nezatěžovali ty činnosti, které jsou prostě přínosné. Například z našeho pohledu to je práce a nechceme ji nadměrně zatěžovat. Naopak. Daní myslíte? Daněmi. Naopak, co nám přijde, že dává smysl řešit, je to, co nějakým způsobem má nějaký negativní efekt. Nějakým způsobem, třeba když to představíte u těžby nerostných surovin, tak to dopadá na to okolní prostředí, ať už je tam větší prašnohluk nebo větší průjezdnost třeba nákladní dopravy v té obci. A dneska je ta daň z těžby nerostných surovin nastavená velice nízko. Násobně níž než v okolních zemích, jako třeba desetinásobně. Že tam třeba vidíme taky veliký prostor, tak to je asi z toho typu změn, na které se ptáte. Za nás to je prostě třetí pilíř. Ať zatížíme daňově to, co je samozatěžujícím faktorem. A třeba i majetek? To je jedna z těch věcí, o které se taky mluví. O tom budeme hodně diskutovat, protože tam je zase strašně důležité, jakým způsobem by se to udělalo. My tam vidíme jako prioritu, ať řešíme spotřební daně, prostě alkohol, tabák a regulaci konopí, kterou vy možná budete vnímat jako, že to je menší položka, protože tam se jedná o jednotky miliard ročně, co by racionální regulace konopí mohla přinést. Ale z mého pohledu je taky podnikatelská příležitost, protože Německo třeba se chystá taky na obdobnou racionální regulaci a legalizaci konopí a ono to může prostě přinést klidně 5 miliard ročně, když se nám podaří A to se vám povede prosadit, protože máte pocit, že vládou projde dekriminalizace, regulace, potenciální legalizace, já nevím, jestli legalizace je slovo, které vy byste v tuhle chvíli použila, protože tak myslím, že ten návrh nestojí, ale touhle cestou jít. Za mě už je prostě zadání, ať je předložený rámcový návrh k regulaci konopí, máme že národního koordinátora. Já se ptám, co prosadíte v té vládě. Ale už je to schválený jako akční plán, že chceme jako vláda tu racionální regulaci, protože si fakt, jako myslím, téměř všichni uvědomují ty benefity. Prostě omezíte černý trh. Tam dneska kdokoliv prodá komukoliv cokoliv. Takže mladiství, pro které to škodlivé je, mají, jako když si to zařídí, velmi snadný přístup, to je špatně. Takže my chceme racionální regulaci, ten příjem do rozpočtu, který prostě taky bude příspěvkem,
A co se týče těch exportních příležitostí, tak jsme přesvědčeni, že to je něco, na co se i vlastně některé části biznesu chystají. A potom tam ještě máte jednu věc, prostě aby skončila ta šikana běžných lidí, seniorů, kteří si vypěstují párky tak na mastičky a podobně. A já si myslím, že se taky většina vlády uvědomuje, že je zbytečný, aby tohle pokračovalo, aby se na to plejtvaly síly policajtů. Dobře, rozumím tomu, zároveň vlastně přemýšlím, jestli jste mi odpověděla na tu předchozí otázku, kdy jsme se ptali o tom řešení strukturálního deficitu, o té nějaké alternativě ke zvyšování DPH a tak dále. Vy říkáte, že máte tyhle ty tři pilíře, jejichž asi možnost rychlé realizace a legislativního přijetí a to všechno asi je dost jako na vodě v některých případech. V některých případech to bude asi jednodušší, v některých to bude daleko složitější, čili vlastně přemýšlím, jestli vy asi jste si sama spočítáte, že to prostě nestačí. Jako v nějakém jako blízkém časovém rámci. Nebo to stačí? Ten návrh, který my předkládáme, my mu říkáme, že to je plán na 140 miliard ročně a ano, je to o tom, že tam je potřeba schválit ty různé zákony, dotáhnout ty různé podpory, ale spoustu toho máme rozpracovaného. Jo, třeba to usnadnit lidem vstup na trh práce, tak u rodičů malých dětí, tím, že se tomu věnou dlouhodobě, tak tam prostě se tomu, roky to bylo na okraji zájmu, abych tak řekla, a v minulém období byla i taková fakt nelogická snaha jako podrýt fungování třeba těch dětských skupin. Tam jsem to třeba i já dost blokovala, podařilo se to zachránit a teďka to musíme opravit. To už je téměř připravené, v legislativním procesu už to běží a my doplňujeme tu opravu pro fungování dětských skupin o doplněk sousedské dětské skupiny. A teďka na to chci říct. Já vám rozumím, ale já se omlouvám, ale ta moje otázka míří i na to, že to, o čem mluvíte, to chcete napravit, je jako možná hezké. Na druhou stranu vy říkáte, že jste si spočítali, že to přinese 15 miliard, ale to přece neznamená, že to přinese 15 miliard. To znamená, že to může přinést 5. A nebo 10, a nebo taky nic, a nebo 15. Jako nic asi ne, ale jako jasně, někdo toho využije, ale to jsou jako věci, které jsou trošku jako v mracích. Ne, tohle zrovna je něco, co, jestli mám ten prostor, tak to odargumentuju, je to úplně jednoduchý. Tam, kde jsou místa ve školkách, což je na okrajích republiky, jsou na to krásné mapy, tam všude ta místa jsou obsazena těmi nejmenšími dětmi, jaké se tam dostanou. Takže klidně rok a půl nebo dva, pokud je to místo. Samozřejmě je potřeba, aby ty školky pak měly víc personálu. Ale já neříkám, že to není potřeba a že to není jako přínosné. A jenom tím chci říct, když v okrajové části republiky, v jakékoliv vnitřní periferii, vám tu školku naplní rodiny těmi dětmi, jaké se tam jenom vejdou, tak to znamená, že prostě lidé tu příležitost využijí. Jakmile je finančně dostupná možnost rozumně kvalitní péče o děti, tak je prostě ověřeno v rámci celé země, že to bude využitý. A na druhou stranu, co se týče tady Já to nerozporuju, já jenom se ptám, nebo se pozastavuju nad tím, jestli to přinese do rozpočtu ten počet miliard, který jste říkala, myslím, že jste říkala 15. No jasně. Ano, tam jde o to, že každé místo ve školce, v dětské skupině a tak dále se i při započítání těch investic vyplatí, protože ti lidé jdou zpátky na ty čátečné úvazky do práce. Já to chápu, že to je jako správně to udělat. Já tomu rozumím, ale to, že to přinese těch 15 jako součást těch 140, přece není jisté. Rozumím tomu, že se můžeme bavit o tom, jestli to bude 13 nebo 15, ale fakt ten potenciál je takhle obrovský, protože máme obrovskou část rodičů, kterým se vlastně nevyplatí. Jako my to máme spočítané, každé z těch čísel máme spočítané do tohohle detailu. Máte prostě nějaký populační ročníky, ty mají děti a víte, kolik těch lidí je u nás neúměrně dlouho doma a v průzkumech, skrze to chování v těch regionech, kde místa ve školkách pro malé děti jsou, vidíte, že tak strašně dlouho doma být svobodně část z nich nechce. Část z nich, ano, to je úplně v pořádku, ale ti, kteří si chtějí vybrat to nějaké slaďování práce a péče, to dneska nedělají, protože nemají tu praktickou, finančně dostupnou a místně dostupnou nabídku té služby. Takže tohle číslo je podložené, jestli chcete ty tabulky zatím. Ne, ale já vám jako rozumím, ale já mám pocit, že nějak jako nerozporujete ten fakt, anebo spíš asi s tím souhlasíte, že prostě, že to bude, že jasně je tam obrovský potenciál, to je asi možné, já nevím, to ostatně potenciálně uvidíme. Na druhou stranu, že to přinese 15 miliard, to není jisté. A takhle to možná platí pro velkou část těch 140 miliard. Prostě to je o tom. Máte nějaké studie, nějaké odhady? Je to možné, je tam obrovský potenciál, já tomu věřím jako v té digitalizaci, to asi ano. Na druhou stranu, že to přinese tolik peněz, kolik to přinese,
do toho rozpočtu, který ty peníze potřebuje, otázka. Na druhou stranu, když zvýšíte to DPH, tak je to asi docela jasné, že to přinese ty peníze. Jasně. Já jenom chci zdůraznit, tady se roky zanedbávaly tyhle dlouhodobé věci. Já jsem prostě ze strany, která chce, aby tahle země dlouhodobě fungovala. Já sama jsem šla do politiky s motivací prostě řešit věci tak, aby jsme tady jako všichni chtěli žít, aby jsme se rozhodli zůstat a nikoliv odejít prostě někam do zahraničí, stejně jako moje děti. A z tohohle dlouhodobého pohledu, když vím, že se nám konečně daří dostat, prostě budeme mít 1,7 miliardy na podporu těch dětských skupin, školek, a tedy v příštím roce, nebo v několika příštích letech, ale v příštím roce to je možné takto čerpat. Já tím chci říct, my teďka v té nejbližší budoucnosti doplňujeme skrz něco, co jsem roky chtěla, sousedské dětské skupiny, ten systém o možnost hlídat v domácnostech s tím finančním příspěvkem státu, aby to bylo dostupné, a to je něco, co může vzniknout takhle. Máme na to už zavedené akreditované, fungující, roky běžící kurzy pro ty dětské skupiny. Proč to říkám? Kdokoliv, kdo prostě se rozhodne, že by si rád přivydělával tímto způsobem, tak po absolvování, nevím, jestli týdenního nebo dvoutýdenního, ale ničeho delšího kurzu, složení zkoušky, která je prostě přístupná a dostupná, ale samozřejmě zahrnuje třeba, nevím, první pomoc, nějaký základy vývojové psychologie a tak, tak bude moct tímto způsobem navýšit tu kapacitu ve vlastní domácnosti. A to je něco, co máte takhle. Funguje to ve všech západních zemích, a proto to, kde vy rozporujete, že to je nějaká chiméra, za mě neplatí, protože ten plán je jasný. Doplníme systém za něco, co roky chtěla nejenom Richtrová, ale spousta lidí v téhle zemi. Jo, a školky také budou mít takový peníze, jako tady nikdy nebyly. Já tomu vlastně důvěřuju. Jenom těch 15 miliard může být chiméra. A je otázka, a to je možná navazující otázka, tři pilíře, 140 miliard a tak dále, už se k tomu nemusíme vracet. Já vám jakoby vlastně věřím. Ale vím, že vás to už nebaví, ale jak jste si jistá tím, že to všechno skutečně prosadíte? Že tu korporátní daň, to je věc na, mimo jiné, evropské úrovni, ale třeba ty daňové úniky a ty změny s tím související, že prostě to je něco, co skutečně bude prosazeno. Mě ještě vězí v hlavě, protože fakt, jako, to je úplně stejný u těch dluhových pastí. Pozor, to je úplně stejný u těch dluhových pastí. Ano, já vím, že vy mi řeknete nějaký odhad, jako, on může být přesný, já nevím, ale taky nemusí. Že jo? A my se bavíme o řešení problémů, které jsou iminentní a které mají v celku jasné vyčíslení. A já chápu, že vy mi řeknete, musíme dělat maximum pro to, aby jsme tu mohli dlouho žít a tak dále, a tohle všechno pomůže a je to dost možné, ale zároveň to dost možná neřeší ty problémy, které jsou skutečně iminentní a jsou toho rozpočtového rázu. Ano, ale současně přece musíme zohledňovat, že nějaké věci jsou vlastně investice, že vám v rámci budete muset dělat oboje. Přesně tak. Já s tím souhlasím. V rámci té dlouhodobé prosperity prostě potřebujeme nainvestovat jak do těch služeb péče, tak do toho, abychom dokázali třeba skrze špičkový úředníky a špičkový právníky třeba na tom specializovaném finančním úřadu zavřít tu daňovou mezeru. A to je něco, kde vy řeknete, jak dlouho to bude trvat, a já vám řeknu, když se nám podaří přesvědčit koaliční partnery, že to je taková priorita, že tady prostě ty peníze se nám vrátí velmi rychle, protože u těch školek to tak je. Tam prostě přesně z těch důvodů, že ta nedůvěra, jo, co vám takhle svítila v očičkách, to takhle svítí leckomu. Ale mě to fakt vadí, poněvadž prostě máte odvody, který dneska stát hradí za každýho, kdo, a je to v pořádku, jo, ale kdo je na té takzvané rodičovské dovolené, abych tomu říkala teda jinak. Vůbec se nepočítá s tím, že přece jakmile se ten člověk vrátí na částečný úvazek, tak ty odvody už za ně neplatí stát a najednou je platí zaměstnavatel. Zvýší se mu spotřeba, protože najednou má k dispozici víc peněz, protože ten rodičovský příspěvek vám stejně vyjde dneska na 7,5 až 9,5 tisíce měsíčně. Prostě platí daň z příjmu fyzických osob, ale i ta firma víc vydělá. Celkově ta ekonomika víc šlape. Nevím, jak vám, nám si stěžují pořád zaměstnavatele, že nemají lidi. Takže všecko tohle, co se roztočí tím jedním místem v dětské skupině nebo v mateřské školce, je našlápnutí ekonomiky v hodnotě. Nám to vychází, že ročně po odečtení investic, po odečtení nákladů na tu školku nebo dětskou skupinu, kde jsou investiční náklady, u sousedské dětské skupiny nejsou investiční náklady, tak jsme v plusu 120 tisíc ročně u každého jednoho místa. A potom si spočítáte tu kohortu, to, kolik máte lidí v tom populačním ročníku, kolik dětí se narodilo, kolik lidí je doma, a dojdete k těm 15 miliardám. Tak uvidíme. A uvidíme, jestli se vám to povede prosadit. Děkuji za rozhovor. Děkuji za pozvání.